Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 14.12.2022 a já mám pro vás několik zpráv z Itálie, co se týče vánoční reklamy na pátou dávku, a jednu lepší zprávu, co se týče zrušení několika přetrvávajících opatření týkajících se covidu. Dále vám pustím převzatý pořad kulturblogu, kde jsem byla osobně hostem a kde jsme natočili zajímavý rozhovor za přítomnosti moderátorky Michaly Gánovské a dalším hostem spolu se mnou byla Silvia Kulášik. Bylo to vysílání, které jsme natočili den před konferencí, kde jsem se také zúčastnila a byla to zakládající konference spolku žen v republice. Takže co se týče slovenského hnutí Republika, byl na té konferenci samozřejmě také přítomen europoslanec a předseda Milan. Uhrík. O této konferenci a ty projevy, které tam padly, já tam měla také projev, o tom bude páteční vysílání. Nyní si pustíme to, co se natočilo v Kulturblogu den předtím, tedy v pátek 9. 12. 2022. Posléze nakonec pustíme ještě Další převzatý pořád, a to z YouTube, Tomio Okamuri, kde dnes publikoval krátkou zprávu ze sněmovny týkající se toho, jak fialová vláda chce zrušit hrazenou zubařskou péči. Takže vám přeji pěkný poslech a začneme vánoční reklamou na pátou dávku. To je, prosím, Itálie. Na to zde máme opravdu výmluvný název článku. COVID nakazil jesličky, dali tam reklamu na pátou dávku. Zdravotní jesličky komunity Sant'Egidio ukazujeme činnost našeho očkovacího centra. Tento článek vyšel 13.12.2022 ve Spravodaji. Zupa di Porro, který vede známý italský televizní moderátor a reportér Nicola Porro a napsal ho Claudio Romiti. Poté, co téměř každý televizní kanál se věnuje alespoň jednou denně nekonečnému tématu COVID, které se nyní rovná předpovědi počasí, Chyběly nám pouze zdravotní jesličky s klíčovou postavou lékaře, který mává očkovacím průkazem souvisejícím s pátou dávkou. Takže prakticky zde máme jesličky, nebo někdo tomu říká betlémek s reklamou na vakcínu. Ten, kdo vytvořil tuto skutečnou apologii vládnoucího zdravotního náboženství, které stále nelze rozdrtit, takzvaně byla komunita Sant'Egidio, protože postavili velký a pramálo tradiční betlém v bazilice Santa Maria in Trastevere v Římě. A přesně mezi mnoha, Scénami každodenního života, reprodukovanými v reprezentaci narození páně, je také ta, která zobrazuje zdravotníka, který drží jakési potvrzení o očkování proti COVID-19, pátá dávka, který, jak se zdá, oslovuje skupinu dalších čekajících postav. Zajména ti posledně jmenovaní jsou všichni s otevřenou náručí, jako by vroucně doufali, že co nejdříve dostanou božskou milost vakcíny proti covidu. Jedinou chybičkou, samozřejmě sarkasticky řečeno, je fakt, že ne všichni nosí předepsanou kanonickou masku. Ale, jak se říká, ne všechny bábovky mají díru. Milovníci tradic již mají dost té hlouposti chtít zahrnout kontroverzní téma koronaviru mezi jeden z hlavních symbolů Vánoc, navíc s ještě kontroverznějším tématem týkajícím se vakcín. A vysvětlení z komunity Sant'Egidio? Názor samotných vůdců komunity byl zjevně odlišný, protože vysvětlili tiskové agentuře Adn Kronos důvody své ohromující volby. Scéna, vysvětlují vůdci Sant'Egidio, je pouze jednou z různých reprezentací, Každodenních činností komunity. Chtěli jsme v jesličkách ukázat služby, které každý den poskytujeme chudým, od jídelen po pomoc seniorům, od výdaje jídla až po prevenci covidu. V tomto smyslu je ukázána i činnost našeho očkovacího centra, vytvořeného pro pomoc lidem. Kteří by nebyli očkováni, jako jsou bezdomovci nebo cizinci, kteří nemají zdravotní průkaz. Naším cílem je 360 stupňová pozornost vůči chudým, a to zahrnuje i jejich zdravotní stav. Pokud tedy kdysi naši bojovníci uměli zpívat plukovníku, já nechci chleba, ale jen olovo pro mou mušketu. Dnes, jakoby Sant Sant'Egidio chtěl připomenout chudým, že důležitější než jídlo je nechat se nekonečně očkovat proti viru, který je stále popisován jako smrtelnější než dýmějový mor. V tuto chvíli se netrpělivě těšíme na inauguraci oslavné sochy. Odvážnému neznámému pacientovi, který si na obranu své vlasti odvážně nechal naočkovat minimálně šest dávek vakcíny. V tomto smyslu jdou svatí a hrdinové skutečně ruku v ruce. No a dnes, 14. prosince 2022, se dále dovídáme, že se mění nařízení týkající se Green Passu a karantény. Vláda ruší zelený pas pro vstup do zdravotnických zařízení spolu s povinným výtěrem po pěti dnech karantény. Cíl této nové italské vlády odstranit omezující opatření, která Itálii provázela v této tříleté pandemii, pokračuje. V rámci anti vyhlášky byly totiž zavedeny důležité změny, mimo jiné zrušení povinného výtěru po pěti dnech karantény spolu se zrušením zeleného pasu pro přístup do zdravotnických zařízení. Radikální změna oproti ultraobezřetnosti bývalého ministra nemocnictví Roberta Speranci reaguje na vůli nového ministra Skiláčiho chtít změnit pravidla týkajících se izolace pozitivních osob na COVID. Bylo oznámeno zrušení ustanovení, které stanoví zelenou propustku, pro dočasné vycházení lidí ubytovaných v pečovatelských domech a zařízeních, dlouhodobé péče, ústavech asistované zdravotní péče, v hospicu, v rehabilitačních a pobytových zařízeních pro seniory, v zařízeních pro soběstačné i nesoběstačné, pobytových zařízení sociální péče. K tomu již není vyžadována Povinnost podrobit se rapidnímu nebo molekulárnímu antigennímu testu pro přístup ke službám první pomoci. Důležitá novinka, která definitivně posílá slušně řečeno do podkroví notoricky známou funkci zeleného pasu ocitnout se mezi nenakažlivými lidmi což tvrdil, Bývalý premiér Draghi, v době vzniku Zeleného pasu v červenci loňského roku. Senátor Zafíny, bývalý prezident zdravotní komise prohlásil. Že jsou to opatření, která udržují závazky přijaté ve volební kampani a která nás konečně dostane z režimu omezení. A obnoví nové svobody občanů. To vše ve jménu serióznosti a důslednosti, i když bez toho, abychom snížili naši ostražitost. Nová exekutiva slíbila se řídit vědeckými důkazy. Z tohoto pohledu by dalším rozhodujícím krokem mělo být definitivní zrušení, nikoli samozřejmě, Momentální pozastavení 100 eurové pokuty neočkovaným subjektům. K dnešnímu dni středopravicová vládnoucí koalice docílila odložení sankce do června 2023, takže zde doufejme, že do konce této doby se opravdu podaří tyto sankce zrušit. A nyní tedy Převzatý pořád kulturblogu. Kulturblog na straně zdravého rozumu. Priatelia, vítam vás pri špeciálnej relácii, kterou sme dnes pre vás pripravili. Máme tu v štúdiu veľmi zaujímavých hostí, takže dovolte, aby som vám predstavila pani Moniku Piloni, ktorá k nám přišla z ďalekého Talianska, alebo teda ty žiješ striedavo aj v Čechách, aj v Taliansku. Monika Piloni je známa novinárka, ale aj politička, pôsobiaca vo viacerých národných, národne orientovaných stranách. Takže vítam ťa, Monika, dnes máš premiéru v našom štúdiu. Já děkuji za uvítání a tímto všechny posluchače zdravím. No a takisto tu máme dnes Silviu Kulašik. Silvia je takisto žena pôsobiaca dlhé roky v politike. Ty si mala na starosti medzinárodné sťahy, pôsobila si v diplomacii, ale takisto aj v rakúskej národnej straně. No a dámy, prečo jsem si vás dnes pozvala? Tak Spája nás tři jedna zásadná věc a to, že jsme ženy. Dá se podat, že všetky tri pôsobiace v politike. No a našou dnešnou témou je vlastně aj to, ako ženy působí v politike alebo či vôbec potřebujeme ženy v politike. Takže Monika, já ja sa ťa opýtam ako prvej, ako je to, ako je to vlastne ty pôsob... takto. Povedz nám v akých stranách působíš a či jsou ženy potřebné v těchto politických stranách. Ano, tak je známo, že já jsem teda koordinátorkou zahraniční sekce Salviniho ligy z Itálie. Mm -hmm. A samozřejmě spolupráce je velice důležitá a tím pádem se dostáváme k tomu, že samozřejmě velice ráda spolupracuji s poslanci SPD. Která je prostě ve frakci ID, takže vlastně je to zpřátelená strana Italské ligy, a tím pádem vlastně jsme na stejné lodi, a ta spolupráce je tam úžasná a i potřebná. Předávání informací. Každý z nás žije v jiném místě v jiném státu. Každý stát má své tradice, své mm. potřeby a tak dále. Jsou tam rozdíly i v různých zvicích, že jo. Takže v té spolupráci je potřeba každý stát, aby si zachoval tu svoji identitu a zároveň identifikoval vlastně ten společný cíl, nebo respektive se spojil proti společnému nepříteli, a zachoval tak právě ty, ty národy, v těch tradicích, ale stále s tou spoluprácí, která je opravdu potřebná. No, a co se týče žen, samozřejmě, ženy jsou potřebné vždycky skoro ke všemu, ale nicméně je to i velice důležité z toho, že každý z nás má i jiný cit, vidí věci možná i z jiného úhlu pohledu, možná některá témata jsou bližší mužům, některá jsou bližší ženám, takže když se to dá dohromady, tak z toho vznikne vlastně celek, který je to je perfektní. Takže můžeme zkrátka povedat, že ty pracuješ v Salviniho straně v talianské ligi. no a takisto spolupracuješ SPD, tam je předseda Tomio Okamura, by teda i naši diváci věděli, kteří nesledují až tak velmi tu politiku, no a Teraz je taký velký boom zo Salviniho stranou, že v podstatě ne, že stranou, ale vytvorili teda koaliciu, kde to vede Georgia Meloni. Takže je vidět, že jsou aj úspěšné ženy teda v politike. Ako to tam nesou v podstatě muži? Ano, tak samozřejmě Itálie je známá tím, že tam vládnou muži, ale jenom na oko, ale ten, kdo má vždycky pravdu, je italská maminka, že jo? A synáček prostě, jestli je mu 50 nebo 70, dokud maminka žije, tak se vždycky doma musí podřídit, takže je jasné, že na oko venku ty muži dělají, jako že tomu vládnou oni. A teď Samozřejmě jsem to řekla takhle s nadsázkou, aby jsme se trošku i usmáli. Nicméně je to tak nějak trošku i tímto způsobem. Samozřejmě jsou tam lidé, kteří jsou inteligentní a který nedělají rozdíly. Tak jako já, já nejsem proto, aby byly nějaké kvóty. Já jsem proto, aby každé zaměstnání a každá funkce byla dána komukoli, ženě nebo mužovi, dle jeho schopností. Ano, takže žádné jakože prostě, že někdo je žena nebo muž, že by měl mít jakoby více schopnosti v té dané činnosti, v té dané práci, tam se musí brát ohled pouze na toto a ne teda na to pohlaví, protože to bývá velký problém v mnoha společnostech a opravdu my se tady bavíme o schopnostech. Co se týče George Melony, tak samozřejmě myslím si, že spousta lidí vidělo její videa, takže vidí, že ona je velice razantní. Co se týče jako speaker, ona je velice viditelná, má svůj působ velice výrazný co se týče mluvit, uh -huh. takže samozřejmě to osloví uh -huh. určitě jistou skupinu, speciálně skupinu lidí, kteří nejsou spokojení, kteří mají tu potřebu to vyventilovat, takže ona je takový ten jejich, jejich ventilátor nespokojenosti, uh -huh. takže tam samozřejmě ten úspěch určitě má, pak samozřejmě je tady část lidí, kteří jsou více, jakože kontrolují, kdo je za čím, kdo je za kým a, a analyzují, jakým způsobem by se to mohlo ubírat dále, že, ale ve směs si myslím, že je to tak půl na půl, co jsem tak nějak poslouchala muže, s kterými jsme se bavili, že některý prostě jsou nadšený a některý jsou nadšený méně. Mm -hmm. No. Takže, jako říkám, já jako koordinátorka zahraniční sekce ty italské Salviniho ligy nemám problém komunikovat s muži ani s ženami a myslím si, že mě berou jako mm -hmm. celkem naprosto úplně normálně v pohodě. Potom, co samozřejmě se poznáme a mluvíme spolu chvíli, tak můžeme vidět, že ta komunikace o tom, o čem má být, a nezáleží na tom, jestli je člověk muž nebo žena. No a co se týče spolupráce, samozřejmě je to spolupráce na takové ty z SPD, jako že že se že se předáváme informace s těma vlastně asistentama poslanců, že jo? protože já tam neza, nejsem zaměstnaná, neberu peníze nikde, ani od ligy, ani tam. Že jo? To je dobrovolná funkce, takže je to přátelství spíš takové, které spojuje samozřejmě informace a tam se může potom vyvinout něco zajímavého, třeba společná beseda a, a tak dále. Mm -hmm. Silvia, ty si působila zase v Rakousku. Ako to bylo tam? Uh, já jsem pôsobila v Rakousku v straně Slobodných a uh, najprv som sa zaoberala organizáciou mládeže, organizáciou různých týchto inštitúcií, ako je například aj ženská organizácia a tak ďalej. Mňa tam fascinovala ta metodológia práce, že ako vlastně v pozadí strany sa organizujú tieto veci. A, lebo však vieme, že politika je o presadzovaní názorov, ale ten názor treba vykreovať, treba s tými ľuďmi komunikovať, treba robiť ty besedy a tak ďalej. Čiže ten politik musí ísť na tento druh rozhovoru pripravený. No a v pozadí každej velké strany je veľká mašinéria ľudí, takže toto bylo pre mňa veľmi fascinujúce dlhú dobu. No a potom niekoľko rokov dozadu sa rozvinula myšlienka, že pravicové strany musia spolupracovat, Čiže taká internacionální spolupráce, ale nie ako je ta bilaterálna štátna politika alebo multilaterální v rámci Európskej únie, ale je to spolupráca medzi stranami. No a toto bol pre mňa taký fascinujúci moment a ponúkla sa mi možnosť ísť na Slovensko a komunikovať vôbec so stranami, ktoré sú pravicové na Slovensku. No a veľmi som šťastná, že máme stranu republika, lepšie povedané hnutie. A je pre nás veľmi dôležité, tak ako Monika povedala, komunikovať na tejto báze, pretože keď ideme tak pár rokov dozadu, je celé to spektrum bylo vlastně partikularizované. že na základě toho, že liberáli si postavili určité kritéria, teď nebudem nimi do detailov, ale zkrátka ty strany byly označované jako nevhodné, nazvíme to tak. No, ale v tom případě, že se stretli a začali komunikovat, tak zjistili, že my máme ty stejné problémy a sedíme na jedné lodi. No a tam bych som velmi ráda reagovala i na tvou otázku Monike, čo sa týka žen, že takisto aj ženy celoevropský si uvedomili v jednom momente, že majú tie isté problémy. A to přece nie je normálne, že máme od Iberie po, ja neviem našu východnú hranicu, keď nebereme Ukrajinu teda jako ještě súčas Evropy alebo čo, ale Máme ty stejné problémy. A to je velmi zvláštne, protože každý žijeme v jiné krajině, která má jinou historii, mm -hmm. máme jiné ekonomické východiska, máme v podstatě jiné priority, životné, ale proč máme všichni a ty stejné problémy? A toto je pro mě fascinující, že na základě tohoto si myslím, že treba robiť stretnutia, treba robiť ty sympozia, treba robiť konferenci a treba hledat ten dôvod. Ale seriózně, že prečo teda máme tento druh problémů. Mm -hmm. A spoločne hľadať aj tie riešenia samozrejme na tej takej národnej úrovni, ale aj medzinárodnej úrovni. Mm. Dobré, Dobre, cieľom vlastne tejto dnešnej relácie je ukázať alebo potvrdit to, že ženy a muži v politike by mali spolupracovat. Áno, nie na takej nejakej feministickej úrovni, že my jsme teraz ako ženy a ideme sa niekde bez mužov, já nevím, mm -hmm. ja neviem, uh, uh, mm -hmm. pretláčať, alebo tak, ale ona tá je naozaj potrebná a hlavně napríklad v témach, ktoré sa, týkají sa týkajú výlučne žien, povedzme, ja neviem, interrupcie napríklad, alebo problémy, mm -hmm. já ja nevím, znásilnění a Myslíte si, že by mali ženy v týchto prípadoch spolupracovať, povedzme, na tvorbe zákonov, Monika? Já si myslím, že určitě ano, jak jsem řekla předtím, jsou témata, který, když na něm bude spolupracovat jak žena, tak muž, tak potom může vlastně obsáhnout to téma v celém spektru. že jo? Takže je to velice důležité, ano, já jsem pro. A zažila si i v praxi něco také, že boli výlučně oslovené ženy, povedzme v rámci strany, povedzme Salvini alebo, alebo Okamura ve SPD, že, že potřebovali konzultovat nějaké věci s so ženami? No, já jsem při něčem takovým vyloženě osobně nebyla, ale třeba například byla jsem. Učastnila jsem se samozřejmě, teď řeknu třeba Liga, že jo, tak samozřejmě jsou ty dny, kde teda mezinárodní, kdy teda například je den jako proti násilí na ženách a tak dále, to bylo 25. že jo, minulý měsíc, takže se dělají různé manifestace, dělají se různé besedy třeba, no a tam samozřejmě, co se týče třeba právě násilí na ženách, tak tam byly diskuze, debaty, kde byla třeba přítomnost na psycholožka, protože samozřejmě taková znásilněná žena například, ta se asi mm -hmm. cítí lépe, když bude mluvit mm -hmm. se ženou. A na druhou stranu byl přítomen také právě zase bezpečnostní um, analytik, technik, který zase poučuje a snaží se dělat třeba kurzy sebeobrany těm mm -hmm. ženám. Jo, Takže vidíte, že i na toto téma uh, žena má svůj podíl uh -huh. pozitivní, jako například v tomto případě, který jsem citovala před chvilkou, ale i ten muž v tom tématu má možnost zapůsobit, jako uh -huh. například třeba ten trenér uh -huh. těch třeba různých. Já nevím, té sebeobrany, že jo? jo takže vidím, hmm. že každopádně i na těch konferencích bývá jak muž, tak i žena, ale každý v jiné roli, která nakonec celek té konference posune do perfektní syntézy. Mm -hmm. Silvia, ty si bola svědkom nějaké, alebo ako, ako, fungovala spolupráca v tej rakúskej strane, povedzme, boli tam v podstatě ženy s mužmi také rovnocené a prebiehali nějaké rokovania že na, na úrovni ako, ako partnery? Ja som sa osobně nikdy nestretla s tým, že by ženy boli nějak diskriminované a môžem ti povedať, ja jsem bola velmi mladá vtedy, keď som začala, ja som mala nějakých 18-19 rokov. Musím povedat, že nikdo ma nediskriminoval, ani keď som sa zaujímala o nejakú prednášku například na bezpečnostnú tému. Ja. Ako stalo sa mnohokrát, že ja som bola jediná žena v sále a oni ma privítali, že milá dáma a vážení páni. Ako dneska sa to už nestáva, tých žen je viac, musím to povedať. Zaujímajú sa o širšie spektrum problémů, ale môžem vzpomenout například z té Freyhetliche velké dámy jako Ursula Stenzel, tiež žurnalistka. A to jsou ľudia, kteří tu stranu ovplyvňujú ještě dneska, jako ona je ta velká dáma a, a jej mienka má velkou váhu. A já si myslím, že... A mnohé tieto feministky mají nějakou takú představu, že se musia presadzovať alebo hádať, ako v tej straně ide ako v každom inom obore o výkon, o odbornosť no a potom samozrejme o prírodzenú autoritu. Mm -hmm. Zoberme si, že tiež veľká politička konzervatívneho zmýšľania, například Margaret Thatcher, tak jako to byla osobnosť, že tá zanechala za sebou aj jednu veľkú školu a i veľkú politickú stopu. Hmm. Takže já si myslím, že je velmi také krátkozraké povedať, že teda ta žena v politike má nějaký obmedzený obmedzený akční rádios, že ano, je pravdou, že ta politika ťa stojí jako taká veľa času. Že já ja by som tiež sa nemohla venovať politike tak v plnom rozsahu, keby můj syn nemal už 30 rokov. Nie? Že tiež, keď bol menší, tak som to robila jako hobby. No a potom som sa rozhodla, že po 50 to budem teda robiť profesionálne. Myslím, že Monika, že si môžeme povedať, Ano, nie? To isté. To ja mám taky 30 letý děťátko. Mm -hmm. No je to velmi mm -hmm. ťažké, keď má žena spojit v podstate presne tie rodinné povinnosti a ešte plus sa, povedzme, aktivně venovať politike, je to velmi, velmi náročné. Mm -hmm. Ale například v rámci politických strán vznikajú aj rôzne spolky žien. Napríklad mm -hmm. stretli ste sa s tým, ako sú aj teraz mm -hmm. Vezme v líge? nějaký ano. taky spolok? Ano, například. Já teda to vezmu z kraje, kde v Itálii žiju, je to kraj Veneto, tedy Benátský kraj, a my tam máme právě spolek Benátských žen, je to spolek, kde je. Dá se říct, velká většina mm. těch žen, které mají v kapse vlastně tu přihlášku do ligy, jo, ale samozřejmě jsou tam i ženy, které třeba působí v nějakých jiných asociacích anebo třeba i nikde, ale je jim blízké to téma nebo chtějí mm. se nějakým způsobem zapojit a, mm. a být aktivní. Takže ano, mm. máme tam přímo spolek. Silvi, ty si mala skúsenosti alebo viedla si nejaký taký spolok? Ja som sa skôr venovala práci s mládežou, kým som to robila ako interne. A tam som mala napríklad takú skúsenosť, že treba, keď sme robili s mládežou nejaké akcie, treba sa robia, že zber podpisov alebo čo, alebo sme rozdávali nejaké pukance a také veci, tak je to pravda, že například keď se zbierajú podpisy, tie děvčata jsou tam ďaleko úspešnejšie, trpezlivejšie, vedia s tými lidmi teda vydatnejšie komunikovať, ale skôr je to na tých prírodzených danostiach, že ta žena to vsádza na komunikáciu. Nie? No a ty chlapci, oni už tam radi ty pukance potom piekli, ale bolo to velmi milé, veľmi také, také zvýrazňovalo to tú komunitu a spolužitě. Mm -hmm. To si velmi pekne povedal, lebo já ja sama vediem teda spolok žien, v rámci hnutí Republika a tiež mám presne takúto víziu, že a myslím si, že žena, ako je taký osvěžující prvok v tej politike, že žena to tak ona je také, taký spojovateľ, také lepidlo medzi tým všetkým, taký uzmierovateľ toho všetkého, a myslím si, že ženy by mali působit tak mieru milovně v tej politike. v slovenskej politike máme veľkú hambu, čo sa týka týchto političiek, to je ta úroveň je veľmi zlá, velmi nízka. No a to je aj čo mňa v podstate naštartovalo. Uh -huh k této k aktivitě. takej aktivite. velmi by som chcela, aby sa ta úroveň pozdvihla, aby, aby, z národných kruhov, z konzervatívnych kruhov vzýšly nové političky, velmi schopné političky, které by vystupovali diplomaticky, na úrovni a ta politika celkovo by se potom pozdvihla. Mm -hmm. No a to, to je vlastně cíl aj, aj týchto různých spolků a spol, spol, spolků žien teda. Ještě mm -hmm. se opýtám, Monika, vy ste, aké alebo aké aktivity robí takýto spolok? Čo, čím se zapodívá celý rok? No tak aktivity jsou samozřejmě různého rázu, protože řekněme si pravdu, takový spolek, aby to ty ženy také bavilo, tak mají také potřebu nějakého kulturního vyžití. Takže samozřejmě jsou besedy na téma, které třeba může končit nějakou výstavou, na kterou se společně podívají. Samozřejmě, jestliže jsou potom. Nějaké ty otázky legislativní, které se probírají třeba nevím, v Evropské komisi a tak dále, tak samozřejmě na ty témata se reaguje a eventuálně se třeba píše nějakým způsobem nějaká relace. A doporučení a, a tak dále, a posílá se to právě třeba těm politikům. Proto musím říct eh, popravdě, že je dobře, že třeba v tomhle spolku, teď jsem citovala ten bená, těch benáckých žen, mm -hmm. tak do nevénete, se to jmenuje, mm -hmm. tak eh, je dobře, že mnoho z těchto dam jsou velice úspěšné ženy, nejenom třeba podnikatelky a tak dále, ale právě, že už se dostali dále na nějakou tu úrovni v té politice. Se, ať mluvíme o komunálu například. Uh -huh. A je to tím právě snažší dostat ty různé návrhy právě k těm zákonodárcům. Že? Tak proto je to perfektní, když teda se něco takového povede. No, ty aktivity samozřejmě, můžou být opravdu velmi různého rázu. A můžou to být charitativní sbírky, že jo? můžou to být. I besedy. Můžou to být třeba i besedy s nějakým zajímavým spisovatelem, který třeba udělal nějakou právě práci nebo připravil nějakou knihu na témata, která jsou všem blízká. Takže ono opravdu v takovém spolku žen se toho udělá hodně, jak od seriózní politiky, i když tam jsou třeba nepoliticky smýšlející osoby tak i po kulturu a o pomoc ostatním, že jo? ženám dětem všem. Mm -hmm. Jsme součástí že jo? rodiny, jsme součástí mm. života, tak. takže uh, Silvia. Teba se teraz opýtam, ty si teda pôsobila aj vo viacerých stranách, ako si mi spomínala. Je to aj o celoživotnom vzdelaní v podstatě? Lebo jedna vec je chcieť, povedzme, byť aktívna v politike, ale druhá vec je vzdělávat sa a, a vedieť sa prezentovať, pracovať na sebe. Hmm. Tak ako fungovali tie strany? Alebo bola si ty súčasťou nějakého takého vzdelávacieho komplexu? ano uh, sú, sú programy které vzdelávajú väčšina strán má buď vzdělávací akadémiu, vzdělávací inštitút, to je myslím, že sa to môže porovnať. Tam je tiež tá spolupráca veľmi dôležitá, čo by som si dovolila navrhnúť, že by sme tiež na tomto mohli popracovať a já si totiž to myslím, že jsou tam dve rozdílné pozície, že přece ta politika je remeslo svojím způsobem a mnoho lidí si to neuvedomuje, že je velký rozdíl mezi člověkem politi v politike a politikom. A na Slovensku je to, co si hovorila, že máme ty hrozné hvězdy a to sú väčšinou ľudia, ktorí přijdou do politiky len preto, že sú známi. Oni v skutočnosti s politikou nemajú nič do činenia. A teraz, keď si predstavíme, že takýto člověk, ktorý sa v tej téme nevyzná, mnohokrát nemá ani nějaké presvedčenie, je teraz indoktrinovaný někým iným a vystupuje. To je, má fatálne následky v skutočnosti. Na rozhodnutí a tak ďalej. A potom sa nedá, keď ich je veľa, tak sa už nedá hovoriť o nejakej úrovni. A takisto, však ta situácia, myslím, že je celoevropský, jako môžeme hovoriť aj o Európskom parlamente, aby sme sa nezaoberali len Slovenskom, jako potom ta úroveň vedie k tomu, že sa nekonajú žiadne riešenia, že oni ani ten problém nevedia pomenovať. Mm -hmm. A to je presne ten rozdíl medzi tým, že ty máš nejakého človeka, ktorý je vzdelaný v tom, za prvé, ako má vystupovat, ako sa má chovať v sociálních médiách, ako má vôbec komunikovať a o čom ta politika je a čo on reálně může dosiahnuť jako politik, čo môže slúbiť svojmu voličovi. Ale žiaľ, máme tu situáciu, kedy ľudia nevolia riešenie, že nepomenujú vlastný problém, nevolia riešenie, ale potom volia nejakú príhodu. Ale že kde je napísané, že ta príhoda má mať šťastný koniec? No asi tak, hej. Monika, co by si odkázala ženám, které by chceli vstoupit do politiky? No tak určitě bych chtěla jenom zdůraznit to, že motivace každého i, i žen při vstupu do politiky je vlastně to, že to děláme pro naše děti, děláme to pro nás, děláme to vlastně potažmo úplně pro všechny, aby se nám všem žilo lépe. A myslím si, že je to vlastně v zájmu nás všech, aby jsme si vytvořili svět, ve kterém by se nám dobře žilo. <laughs> Silvi, co bys si, si přijala ty změnit v politice, co se týká ženského pokolenia? Mm, zaprvé si myslím, že mnoho žen sa bojí serióznosti. Což je v politike tiež dosť zavádzajúci prvok, že tam, teda ja mám konzervativné zmýšľanie, že ja som tam pevně ukotvená v tomto, ale je mnoho žien, které nevedia, či prezentuje seba, alebo či prezentuje nějaký názor. A ako si aj povedala, mnoho žien ten vlastný názor ani nemá. Oni jsou tam nějakým omylom v tej politike. No a potom v tej panike, čo chápem, sa chovajú teda patrične nevhodne, nazujme to takulantně. A já by som si želala, že aby si ženy uvědomily, že ta politika je o rozhodování o ľuďoch je vlastně parlamenty o tvorbě zákonů a to je, čo má dopad na nás všetkých, na naše rodiny a môže mať aj dlhodobé následky. Čiže já by som si přijala viacej tej zodpovednosti a serióznosti. Mm -hmm. Dobré, velmi Dobre, pekne vám teda, dámy, ďakujem, že ste dnes prišli osobne do štúdia, že ste nám porozprávali svoje zážitky z praxe. No a takisto ďakujem aj vám, krásni naši teda diváci, že ste nás sledovali až do týchto chvíľ a prajem vám ešte krásny piatok. Dovidenia. A nyní si pustíme další převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a je to tedy ten avizovaný krátký projev z poslanecké sněmovny, který se týká Fialovy vlády, která by chtěla zrušit neplacenou zubařskou péči. To, abychom se podívali také, co se děje na domácí půdě toto video bylo nahráno na profil Tomia Okamury na YouTube dnes 14.12.2022. A jako čtvrtý bod, mimořádný bod na tuto schůzi poslanecké sněmovny bych rád navrhl skutečně závažný, další závažné téma. A byl by to bod s názvem Fialová vláda chce, aby si lidé plně hradili veškerou zubařskou péči. Takže já to ještě zopakuju. Navrhuji bod, aby se to tady projednalo, protože SPD s tím samozřejmě zásadně souhlasí. Fialová vláda chce, aby si lidé plně hradili veškerou zubařskou péči. A nyní bych to zdůvodnil. Vysoký představitel vládní TOP 09, její dlouholetý předseda a v současné době místo předseda správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny VZP My Miroslav Kalousek minulý týden řekl, prohlásil, že by základní stomatologickou péči vyškrtl z veřejného zdravotního pojištění a že by si tudíž museli hradit sami občané přímo nebo v rámci jakéhosi připojištění. Takže samozřejmě tady bych rád zúraznil, že to je pro SPD zcela nepřijatelné. A dokládá to naprosto asociální charakter a záměry politiků vládní koalice. Navazuje to i na výroky ministra zdravotnictví Válka 109 o zavádění dvojí standardů zdravotní péče, nižších pro chudší občany a vyšších pro bohaté. Už dnes si přitom lidé na zubařskou péči významně doplácí. Navíc v důsledku kritického nedostatku zubařů přibývá stomatologických ordinací, které nemají smlouvy se zdravotními pojišťovnami a pacienti si zde veškeré zákroky platí v plné výši. Například 9 000 za vytržení zubů, 8 000 za ošetření v rámci pohotovosti atd. Výjmout za této situace zubařskou péči ze systému veřejného zdravotního pojištění by znamenalo její faktickou nedostupnost pro stovky tisíc občanů. A současně by to přineslo i další rizika, protože neléčená onemocnění zubů ohrožují celkový zdravotní stav i životy občanů a ve svých důsledcích znamenají mnohem vyšší zátěž pro systém zdravotnictví. Odmítáme tyto asociální plány politiků vlády Petra Fialy a Top 09. A trváme na tom, aby veškerá zdravotní péče v České republice byla českým občanům poskytována z prostředku veřejného zdravotního pojištění, bez jakýkoliv dalších doplatků. Mluvím o té, o té péči, o té o, základní zdravotní péči. Takže to, to, jsou naše, to jsou naše body a jsem rád, že i, i náš poslanec Jaroslav Bašta, který naším kandidátem na prezidenta v podstatě jako jediný řekl, že pakliže uspěje, tak se zasadí o to, aby vláda Petra Fialy skončila. A to si myslím, že je ten správný politický program. Děkuji za pozornost. Před koncem si ještě pustíme nějakou písničku.